první Hajduše, jak bys zhodnotil dnešní utkání se Střešovickým Tatranem? Tak dneska to byl prostě hodně těžký zápas, viděli jsme, že Tatran ještě neprohrál, viděli jsme, jak hrajou, známe se dobře. My jsme dneska neměli tři dobré zápasy, viděli jsme, kde jsou chyby a ty chyby byly v tom, že jsme byli nedostatečně důrazní a málo jsme běhali. Myslím si, že dneska se nám to celkem dařilo, kromě nějaké 10 minut ve 30, kde jsme tam prostě dostali tři góly z těch našich individuálních chyb, tak si myslím, že to bylo by zapadlo. Ještě bych se rád zeptal, ty jsi vychytal 4 nájezdy dneska, věříš si nějak v této extra? Tak určitě golman si musí vždycky věřit, když jde na nájezdy. Dneska to vyšlo, nájezdy jsou v podstatě taková loterie, někdy to vyjde, někdy ne, dneska to vyšlo. A poslední otázka směrem k druhému Lukášovi. Ve dvou utkání si proměnil svá střílení, jednou to bylo na ČTT aréně proti Ostravě, dneska si zvládl proti Tatranu. Jak ty si věříš v této disciplíně samostatných nájezdů? Tak věřím si, každý útočník v tom by si měl věřit. Já si myslím, že prostě pokud ten hráč ten nájezd má nějak natrénovaný, nějak to umí, umí se dívat na gólmana, kde má mezery, tak ten nájezd prostě musí proměnit. Díky moc, kluci, a střídáš.